Dnes se v našich rozhovorech dozvíte, co obnáší práce v kině. První otázka, co musíte umět, abyste byla uvaděčka, jakoby? No tak musíte umět nějak normálně vycházet s lidma a být trochu jako rázný člověk, aby tam nechodili lidi jen tak, bez toho, aniž byste vlastně jako jim zkontrolovali ten lístek. To je asi tak všechno, utrhnout lístek, předpokládám, že dokáže každý. Jak dlouho pracujete v kině? Teďka to budou asi 3 roky už. Nejhorší případ, co jste měla s nějakým divákem? To se jako zas tak často naštěstí nestává tady v tom kině, ale nejhorší případy jsou asi na přenosech metropolitní opery, no, kdy jsou ty lidi takový nerudný trochu. Co vás nejvíce baví na práci uvadičky? Tak asi ten kontakt s lidma, no. Kdyby se vás někdo zeptal, jaký byste film doporučila, co byste mu řekla? Teďka naposled jsem viděla Humra a to mi přišlo taky zajímavý, no, dost, ale moc filmů teďka v poslední době jsem neviděla, protože když vlastně trháte, tak nestíháte pak ten začátek toho filmu. Je nějaký typ lidí, které nemáte ráda, třeba když prostě vidíte, že přijde nějaký divák a vy už vidíte ten typ, že bude zlý? Že bude zlý? No, tak asi nejhorší lidi jsou taky ty, co přicházejí a mají plný kapsy jídla a chtějí se tam procpat s tím. Zastavujete takové lidi, když se snaží procpat to jídlo do sálu? No, zastavím určitě. Pak tam je nepořádek. Jak často se takové případy stávají? Moc často ne. Jak přesně uhlídáte, že se někdo nedostane do sálu bez vstupenky? Je to vůbec možné, aby vám někde takhle proklouznul? Tak někdy, když je úplně narváno, tak jako občas se to možná stane, ale většinou nemají šanci. Občas jako jsou takový lidi, kteří se snaží ukázat nějakou kartičku, jakože jsou pod nějakým filmovým klubem a mají tam přístup zadarmo, ale to jsou takový ty holubí letka a tak a ty nepustíme. Začnou se odkazovat, já nevím na co všechno, ale tak prostě to, tomu se musí udělat rázný konec, no. Dobrý den. Jeden sděloničku. Tak, 100 korun. Děkuji. Dej se lidé rozlišit do kategorií podle, jakoby, jak tak, si kupují lístky? My tady máme i speciální baby bio představení a představení pro seniory, tak to je cílené, ale tam samozřejmě na tyto představení chodí i jiní lidé, kteří zrovna v ten čas mají, si našli ten čas na to, aby přišli. Ale dá se říct, že třeba na ty večerní filmy od 8:30 to chodí hodně páry, mladí lidé a tak různě. Dobře, tak dvakrát lístek za 100, takže 200. Co taková práce pokladně obnáší? Tak tam jde hlavně o práci s počítačem, ale zároveň tam musíme i komunikovat s lidmi, kteří si pro ty lístky přijdou. A my používáme systém Colosseum, který se používá i třeba v divadlech. A jde o to vytisknout ten lístek, předat to divákům a potom samozřejmě uzavřít tu pokladnu po směně a odevzdat tržbu. Mohla byste divákům vysvětlit, co jakoby taková pokladní v kině znamená? No, tak znamená vlastně vůbec přístup k tomu filmu, protože kdyby tam nebyla pokladní, tak ti lidé se nemají jak na ten film dostat. Myslíte, že když prodáváte nějaké vstupenky, myslíte, že jsou drahé? Ne, to já si nemyslím, hlavně nevím, jestli máte informace o tom, kolik to stojí v multikinech, tak tam jsou ty lístky výrazně dražší. Jak jste se dostal k práci promítače? Byl to můj sen z dětstva, který se mi splnil. A pracoval jste někde jinde než tady, nebo jako od začátku tady? Já v kině, v kultuře pracuji už skoro 20 rokov. Pracoval jsem na Slovensku v kinách a v divadlách. Jaké byly vaše začátky tady? Rozpačité, protože se nacházelo na digitalizaci a v podstatě ještě nebylo definované, co přesně všechno budeme robiť. Je to zajímavější, jako to bylo předtím, i když práce s filmem má svoje čaro, ale digitál má víc možností. Už jsme ptali této. A vás se něco teta optáme, dobré? Super, tak díky. Toto to je naša teta, která nás po nás kričí a nadává nám. Měl jste někdy chuť s promítáním přestat?
každý den mám s tím chuť praštit, protože jediný problém práce premetače je, že nemáte soukromí. Všetky večery v týdnu trávím tu. Někdy aj celý den od rána do noci. Ale jako viac je plusov. Teraz mě asi nebude vidět, že? Lebo kameraman si to nevšíma nějak. Zažil jste někdy vyloženě nějaký průšvih při promítání? Samozřejmě. A co se jako stalo? Pustil jsem zlý film, to se občas stane každému. Důležité to už nerobí na budouce. Díváte se na ty filmy taky, když to promítáte? Jako stále? Ne. Nemám kupu jinec v práci okolo kina. Občas si pozriem, ale iba to v podstatě kontrolujem. A je to digitálně, kontroluje se to samo. Já to len fyzicky zkontrolujem, či tam jsou titulky správné, formát, ale nepozerám to celé. Která pracovní pozice vám přijde na celém kině nejdůležitější? Každá jedna. Bez dramaturgie není dobrý program, bez provozního nefunguje kino, bez barmana nedostaneš malinovku, bez promítača nikdo nepustí film a pokud tam není dobrá uvaděčka, která se na teba usměje, tak můžeš mít zkazený celý zážitok z toho. Takže všetci. Ze štábu Aero TV se s vámi loučí Karolína Horná.